dneska bych vám chtěl ukázat takovouhle věcičku. Já tomu říkám chytrá business karta, smart business card. A je to vlastně NFC tag, NFC karta. A mám tam načtené nějaké informace, já vám ukážu, jak to funguje. Kartě odkaz na své stránky, a kde mám kontakty, můj e-mail, vlastně už moje stránky, a moje telefonní číslo, Instagram, Facebook, všechny informace na tomhletom maličkém kousku plastu. Já jsem si to ještě malinko zkustomizoval. Nalepil jsem si tam sticker. Tady mám svoji business kartu. A tenhle ten design mám v počítači. A takže bylo strašně jednoduché vlastně udělat tenhle ten sticker, který jsem si nalepil na tuhle kartu. Nabízím to i svým zákazníkům, protože já dělám pro lidi a business karty, a taky letáky a takovýhle věci, jako grafiku. A tohle to je velice zajímavý a lidi o to mají zájem. Takže jsem se rozhodl pro ně dělat levnější variantu, nějaký ty tap karty, nebo jak se tomu říká, dělá to teď pár firem. Jejich karty vypadají o moc líp prémiově, ale taky stojí čtyřikrát, v některých případech osmkrát víc, než za kolik to dávám svým zákazníkům já. A já to mám vlastně jenom jako doplněk. Když si někdo u mě nechá udělat tenhle ten design, business karty pro ode mě, ty vizitky vlastně, tak já mu k tomu dám za nějaký příplatek tenhle ten tag, který mu naprogramuju podle toho, jak si přeje zákazník. Tak jo, a teďko bych vám rád ukázal, jak jsem si tenhle ten tag udělal pro sebe. Na Amazonu jsem si koupil těch tagů 50, ale můžete si samozřejmě koupit i 10 nebo 20. Vypadá to takhle a nemusí to být jenom bílá karta, já jsem chtěl tuhle bílou kartu, protože to hodně připomíná vizitku. Jsou i v černé barvě, jsou i jenom kolečka jako NFC tagy. A další věc, kterou budete potřebovat, jsou stickery. A nevím, jestli je to vidět. Je jich tady na... Je jich tady 18 na jednom listu. Je 18 na jednom listu, takováhle velikost. Takže všecko, co musíte udělat, je otevřít si Word template. A já jsem to otevřel v PPS Office. A vlastně vložit si ten svůj obrázek sem, já vám ukážu jak. Je to strašně jednoduchý. Vložím si sem. Prostě takhle další. Takhle, když to mám, můžete si dát jenom jednu nebo všechny. A dáte print. Takhle nějak to vypadá. Poslední věc, kterou potřebujete, se jmenuje NFC Tools. Vypadá to takhle. A tam už je to strašně jednoduchý. Je to tahle ta aplikace. Dáte write. Add records. Máte tady všechny možné věci, co si tam můžete zapsat. A
vlastně přidáte, dáte write, přiložíte svůj NFC tag a on se zapíše, ono se to všechny ty informace zapíšou na tenhle ten tag. A je to. A máte chytrou business kartu. Tak jo, tak já doufám, že jste zase o něco chytřejší. Já doufám, že vám moje videa aspoň trochu pomáhají, nebo se u nich bavíte. A pokud jo, dejte mi prosím like. A pokud nemáte subscribe, tak subscribe. Chtěl bych připomenout, že já jsem vytvořil nový Instagram, kam budu dávat úvodní fotky k videím. Se tam podívejte, můžete mě tam sledovat, můžete se tam ptát. Bych chtěl taky připomenout, jak jsem říkal v minulém videu, založil jsem stránku na Patreonu. A budu tam přidávat moje obrázky z Fine Art, a nějaké informace, nějaké dokumenty. Taky je možný, že tam přidám nějaké ty svoje presety do Zone UX. Vlastně tím Patreonem mě můžete podpořit v mé tvorbě. A to je asi tak pro dnešek všechno. Já vám děkuji a mějte se hezky.